Vzpomínání Azerbajdžánce by mohlo přijít. Český reprezentant opět v úchopu a znovu teď začíná muchlat Gasimova. Lukáš Krpálek v této technice. Ne, nepovedlo se složit Gasimova alespoň na bok, za co by bylo juko. Teď ale pozor, Lukáš Krpálek tam byl udeřen do nosu a drží se bolestivě právě za nos při té technice. Zřejmě Gasimov dopadl přímo do tváře Gasimova. Lukáš Krpálek, to je však gladiátor z Jihlavy, který se znovu staví na nohy a jde opět za svým soupeřem. 40 vteřin do konce, stále čekáme na první techniku nebo na první napomínání. Jakoby Azerbajdžánec neměl bílé kimono, ale červené, a Lukáš Krpálek byl bíkem, který jde za svou kořistí. Český reprezentant mnohem aktivnější. Oučigary, Lukáš Krpálek! Vítězí, ano, vítězí! Lukáši, ty jsi to dokázal! Český reprezentant Lukáš Krpálek je olympijským vítězem! No to je fantazie! To je něco nečekaného, paráda! Tak to je neuvěřitelný. Lukáš Krpálek ten závěrečný nápor proměnil ho ve zlato. Lukáš Krpálek dokázal udeřit technikou Oučigary. Naprosto jasný ipon, když celém utkání dominoval. Gasimov se vůbec nepral, až nepochopitelně nebyl ani jednou potrestaný. Jevil známky totálně odevzdaného judisty. Lukáš to nevzdával, bojoval, byl neskutečně pozorný, protože stačila jedna malinká chybička a Gasimov čekal na ten kontrachvat. I když jeho projev byl skutečně nejudistický, tak Lukáš dokázal svého soupeře hodit na Oučigary. Obrovský úspěch českého juda. Gratulujeme Lukáši Krpálkovi. To se nám nezdá, vážení přátelé, to je realita. Český reprezentant kompletuje svou skvostnou sbírku. Na mistrovství Evropy dvakrát zlatý, jednou stříbrný. Na mistrovství světa jednou zlatý a dvakrát bronzový. Jediné, co mu do dnešního dne scházelo, to byla olympijská medaile. A získávají ve formátu nejcennějším. Sport. Oba závodníci se na tatami seřezali jak bejci, ale po zápase si podali